Čus, jsme jmenuji Marcek a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme znovu na 1v1. Ano, dal jsem si jdu na rozehrání, bohužel, hrál jsem hrozně, to jste nemohli vidět. Já vím, že to vidíte na streamu kolikrát, že hraju jako mídečku, ale tohle tady nemůžu ukazovat, guys. Potřebuji ukázat 100% proplay, jo? Tím balon, nevidíte, jak je dvojitej? No, každopádně dáme si 1v1, vyhrajeme si hezky dvě hry. A vítáme video. Zvládáme to? No, uvidíme, pojďme na to. Každopádně guys, chci se vás ještě na začátek videa zeptat, než tohle video vypnete. Doufám, že ne teda, že aspoň chvilku budete koukat, ale chtěl bych se vás zeptat guys, budu se to i na konci. Chci se zeptat, jestli byste měli zájem, nebo jinak. Jakým způsobem byste chtěl, abych vydala videa? Jestli chcete video třeba dvakrát týdně s tím, že by to byl prostě obyčejný gameplay, jako je teď. Po případě ještě s někým. Ne, že bych tam hrál jenom sám. A že by teda vycházel dvakrát týdně video. Kdybych úplně jako si s ním nedal zase takovou práci. A nebo bude vycházet video jednou za 14 dní. Nebo jednou za týden, proto tak to budu stíhat. S tím, že to video bude jako popracovat. Jako samozřejmě, pokusím se to dělat jako rychleji. Ale jen ať víte, že ty videa nebudou tak často. Takže otázka je taková, že buď prostě budu vycházet videa často, teda tedy dvakrát týdně, anebo méně často, ale budou kvalitnější. Protože teďka ještě dělám, to je důvod, proč teďka nevyšlo dlouho video, pracuji teďka na docela dost důležitým videu, na co by mělo být, doufám, že co nejdřív, nechci říkat kdy, protože to trvá. Takže vůbec nevím, kdy to video dokončím, pokusím se dělat to nejdřív. A musím si s ním nazáležet, protože to na tomhle videu dost záleží. Je to tutoriál, takže nechte se překvapit, já už jsem to jako párkrát zmiňoval, ale co z vás sledují jenom YouTube, tak to asi neví. Každopádně máte se na to těšit. No a jdeme zpátky, jdeme se vrnout už na gameplay, jo? Dost bylo keců. Dejte mi pak prosím vědět do komentářů nějaký feedback, budu moc rád, budu na to čekat. A my se jdeme na to vrhnout, pojďme na to, 1v1 proti týpičkovi, který dá ceiling shot, necháme ho, ne? 2-2 a jedem. Neměl bych to stejně, takže OK. Teďka už full focus, pokusíme se to vyhrát. Tak, vydali jsme kickoff. No, takže klasický kickoff gólek, kde dáme ho, protože jsem to totálně vytrolil tuhle střelu, no, nevadí. Stane se, ne? Ale už se to nesmí stávat, po druhé, denně bumpne. OK. Asi nestíháme, jo, stíháme to, dobrý. Potřebujeme ten boost. Jde za bumpu, je bump? No tak mě bump pryč. Tyčka. To je vůl. No to proč to nedal? To jako nedal schválně, nebo se mi dělá srandu? Ty vole, dobrý se. Tak vezmeme boost, bumpneme ho. Tak, jak si to líbí, kámo. Zkusím ho bumpnout. Ne, já jsem to špatně tačnul, takže už to bylo na nic. Teď jsem byl ve špatné pozici. Nevadí. Tak, kámo ho, kde nám to přihrál. Skoro jsme to dunknuli, oh shit, to bylo close. Nevadí, to nastíháme. OK, tak prohráváme, no, nevadí. To jsem pohledal. Klasický, ale teďka musím začít tady hádit, pojďme. Ono je to pro mě těžký, protože já, jak jsem zvyklý u toho mluvit, tak se na to špatně fokusuje. Ale tak, dobrý, nebudeme se vymlouvat, jo, hele, dáme to, jo. Jdeme to. 3-3, půlka zápasu. Kickoff, pojď, nice. Jenom zlehka to tačneme a plik. Nemá šanci, jedem. Už plně jste jak pozvám summer feeling, ty. Shit, už bylo léto, ty jo. Mě ta zima nebaví. OK. Počkat, takže máme časek, necháme si to. Zkusíme si to dát pod kontrolu ten míček.
ale mu vezmem. Pampneme ho, ano. Takhle, počkej, já natáčím, počkej. OK, jsem back, guys. Jsem na chvilku pryč, ale pokračujem. Tak. Jsem rychle boost. Lebe flikovat, to nestihnu. OK, to jsem... neměl jsem hodně pro boost, no. Já doufám, že to stihnu. Pál, to, že to bude v pohodě. OK, pojďme. Nice, jaký kofi nám docela vychází, takže my bychom na to zahrát trošku. Zkusím na to víc soustředit. Tohle mohle vyšlo, OK. A tohle je awkward, takže... Necháme to bouncenout. Nice, tohle nám přihrála, my máme open. Yes, 5-5, no. Tak jo. Fuh, aspoň musíme dávat ty kick-off goly, jako vycházejí nám celkem času, takže musíme z toho dávat goly, když je to docela jako... Není to hezký, ale když tam to vychází, tak proč to nevyužít? A to tohle asi nic. Jsme velký boost. OK, nice, to máme. Fuh, jsem měl trošku strach. Ne, on uskočil. Tak, to bylo moc utrpí od něj. Jedem, minutka do konce, pojďme, to dáme. Tak. Fuh. Malatíko. Okay, hlavně, že máme boost. Nebampuj. To je zmet. Dobrý. Máme open, nestíhá to. Mám brem ho. Oh, tak to ne. Žer. Já jsem to měl dovíst, já žiž, nevím, proč jsem si myslel, že bobnu. A říkal z toho stanu gól. Hej, kámo, to je prostě! Nebo se k tomu vyjadřovat. To je prostě vždycky tak. On to má, slobek bodu, no tak, nech mi dá ten double tápek. Jejda. Musíme to dát. Už potřebuji vyšlo na video. Nemůžu tam sypat průhry. Tak, win kick-off, zkusíme... Hej, bude to risky, ale dáme to, jo? Dáme to, guys. Pojďme na to. No tak, nech nás. Oh, shit. Nevzal ten boost aspoň. Pumpneme ho. Chlíplo mu to. Ještě tam sypneme jeden? Nesypneme. Ježišmarja. No jako hra nic moc, ale máme win, guys, je to tam. OK, máme tady další hru. Tak pojďme. Nová mapa. Vozovka, nová mapa už je jako nějakou dobu, ale... Je docela pěkná. Mohli by přijávat častěji ty nové mapy. Jsme blok. Nice. Stíháme ten boost, to by se měli stíhnout, nice. Tak máme čas, on si musí pro boost, takže máme prostor. Teď jsem se bál, že to vyjede. Vezmeme jeho boost hlavně teďka. Tak. Tak vezmeme ten boost. Klídu hezky. No, to jsme, a skoro nám to vyšlo. Vezmeme ten jeho boost, tak, ať nemá boost, hezky, potrápíme ho, klikneme to, tak. Úplně to nevyšlo podle představ, ale to nevadí. Ti by ho to překvapilo? Yes, baby. 1-0, no jo. Nečekal jsem takovou pumeličku. Tak, kiko, pojďme. Win? Yes. Skoro to trefil. Wow, tak ten bounce. O to moje auto. Tak ten byl jako insane. jako. Dobře, chtěl jsem to, jo? V klidu. pojďme. Hlavně to neposrat. A bude to dobrý. No. To ne. Nahoru to dáme. Šit,
Ne. To jsou takovýhle to jsou takový blbosti, co... Až, to bylo tak, guys, já nevím, to je... A pak mám vydat video, kde hraju jak hovínko, to je prostě, je to strašně štve, že prostě dělám takovýhle věci. Okej, okay, nice. Tohle bylo hrozně risky, to nedělejte. Tak, fake challenge. To je úplně fake challenge, ale... Dobrý. Ne, chtěl jsem! Dobrý. Uf, klidu, chtěl jsem. Tak, to natáč byl dobrý. Vezmu si půst v klidu, necháme ho radši. Dá to nahoru. Zastíháme. Vezmu si to na air dribble. Na blok. Máme ten boost a open. Yes, stíháme to. Teď jsem se musel soustředit, sakra. Pojďme. Kick off. Win, vlava. Jsme ceiling neskusíme, protože tam to nemám to vůbec OK, no nevadí. Tak jsme odevzdali ban úplně k hovnu. To by se měli mít. Tak to je dobrý konec. Já jsem to myslel, že? Ježí guys, nemyslu, já vím co dělám, klid ne. Jsem to chtěl zdramatizovat, chápeš? No. Tak pojď. A už se veze, dívej na to. Už se veze. Okej, okay, no, tak se neveze. Tohle bylo hodně tačka, patný tačka, jsem to vysvěl na bránu, ale nevím co tohle bylo jako. To se dvojitý, to je tak odporný. Mě znamená, jestli se to někdo všiml kromě mě jako. Že to je dvojitý, ten kruh pod tím balonem, vidíte jak je dvojitý? Oh! Klidu guys, v klidu. Je, však semka to nikdo nedokoukal, takže v pohodě. Že se... Ne! Že se vůbec bojím, tyjo, že to někdo viděl, vlastně já nemyslím free. Tady do toho, tady do té části už určitě nikdo neviděl, takže nikdo neuviděl, že jsem myslím free, pohoda. No tak to sama. To jako neprohrál, už nedodlo. Ty vole. Gusane! Sakra. Jako jestli tohle prohrajem, tak jako moje, končí svoji kariéru. A to si děláš srandu, když to dostanem gol? Vy to... Já už nevím. Tak to je debil. Tak to já nevím, už se tady děje v té zápase jako. Gusané, ty vole, to byla open, ale jako dobrý, jsme si kvit teďka. Jsme si kvit, co se tady děje. Co se tady teďka děje, prosím pěkně. No, jsem mu nechal moc prostor. Já to flikne, já se bojím. Teď to mám, nice. Ten boost potřebuji, oh shit, to není moc dobrý. Tak tohle bylo hodně nízký. Huh. Yes. Jsem přečetl jak knihu. No jo, jedem. 30 sekund, to nemůžeme prohrát, už ne, guys. No, pojďme. Tak. No tak to... Ty tyčky, ježišmarja. To je strašný. Dobrý. Už to máme pojišť, no ale líbil to. Guys, jedem. Dva viny. Máme splněno, chápete? No jo. Nice. Tak jo guys, to by bylo pro to. A budu čekat na váš feedback ohledně těch videí, jak často je mám vydávat.
jestli vám bude stačit jedno kvalitnější video za další dobu, anebo aby to vycházelo častěji, s tím, že by to byly takovýhle gameplay a tak podobně. Jo, takže díky moc, budu na to čekat, budu se těšit a to je tak všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čus!